dovida, tak mi to přistávání už začíná docela jít. No, ťata, máme tady vážný problém. Skřítek Pufík chtěl, abych od něj pozdravovala kocoura v botách, ale ten ho vůbec nezná. To musíme prošetřit. Tak já jdu na to, držte mi palce. Ahoj, Skřítku Pufíku, co to děláš? Ahoj, teto, co bych asi dělal? Čistím náš kouzelný pohádkotoč, aby na něm nebylo ani smítko prachu. Smítko? Jako to smítko z mojí pohádky Neposedné smítko? A to je fuk. Skřítku Pufíku, poslouchej mě na chvilku, ano? Já tě poslouchám. Víš, jak jsi po mně chtěl, abych od tebe pozdravovala kocoura v botách? No tak on tě vlastně taky moc pozdravuje. Ale já jsem po tobě přeci nic takového nechtěl. Ty jsi to asi zase popletla. Ne, to jsem to určitě nepopletla. Nebo jo? Noťata? No, ale to nevadí. Vždyť si přeci naše teta Květa popleta. No, pohádko toč je čistý jako sklo. Nechceš si zatočit? No jistě, aby jsme zjistili, jak pokračovala další pohádka. No jistě, tak. Ufala, pufala, puf. O popelce. Je. Yeah. Tak já letím. Je, teto Květu, no. Poleď zpátky. Já. Něco jsem ti zapomněl dát. Tu máš. Co to? Hop. No, to jsem si nedávno půjčil od Popelky, tak jí to můžeš rovnou vrátit a pěkně jí ode mě pozdravuj. Tak jo, papa. Pufala. Jeden, dva, tři a čtyři. Tak to máme 4 miliony. 4 miliony? Teda noťata tolik peněz. Ale kde pak peněz? To je počet spokojených zákazníků. Vítej v nejúspěšnější popelářské firmě na světě. Kouzelná popelnice SRO. Já jsem Popelka a všemu tady šéfuju. Těší mě teta Květa. Teda Popelko. Člověk by si řekl, že po tom všem, co jsi si zažila s tou macechou a s těmi nevlastními sestrami, by ses na uklízení úplně vykašlala. Ty jsi z toho udělala živobytí? Upřímně řečeno, uklízení mi vlastně nikdy nevadilo. Naopak, nepořádek přímo nesnáším. A ten můj princ dělal všude takový binec, že nakonec o všechno přišel. Ježišmarja, to jsem netušila, že kvůli binci se dá přijít o všechno. No jistě, celé království bylo tak ušpiněné a plné smetí, že k nám přestali turisté jezdit. Tak jsem to vzala do svých rukou. A světe div se, teď mám svoje vlastní popelářské království. Dřív jsem svou pohádku žila v nepořádku, to se nedalo už snést. Špína a vrstvy prachu, hrůzu nahání strachu. Žitý pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid v duši, nejen princezničkám sluší zdravá duše, zdravý půl. Vím, někdy dá to práci mít čisto jak v paláci a pořádek utržet. Krásný je pocit štěstí odpadky na náměstí, pomoci tam uklízet. Stejně důležitý pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid v duši, nejen princezničkám sluší zdravá duše, zdravý půl. Když život smysl ztrácí, binec se nevyplácí, srovnej pro třip vysyp koš.
důležitý pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid v duši nejen princezničkám sluší zdravá duše, zdravý půl. Úklid do mě stejně důležitý pro mě čistá mysl, čistý stůl. Stejně tak úklid v duši nejen princezničkám sluší zdravá duše, zdravý půl. Poslyš, Popelko, proč se vlastně ta tvoje firma jmenuje Kouzelná popelnice? Protože stačí jenom jedna. Vyjde se do ní všechno smetí světa. A to ti sem všichni to smetí nosí a ještě ti za to platí? No jistě. No to mě uklid. Počkejte to, Květo. My tady celou dobu zpíváme o uklízení a čistotě. A já si ani nevšimla, že nosíš u sebe tuhle krásnou prachovku. Ale ta přece není moje, tu ti posílá skřítek Pufík. Já žádnýho Pufíka neznám, ale ať jí posílá kdo chce, beru. Počkej, jak neznáš? Co to znamená?